Pěkný sír. Jason Gaviati, nebo prostě Gavi. Člověk neodmyslitelně patřící k Lindsayiným kariérním počátkům i jejím dalším hudebním i nehudebním úspěchům. V listopadu roku 2015 nás navždy opustil. Rozhodně však nikdo z nás nechce zapomenout na to, kým byl. Proto jsme se rozhodli 23.4.2016 uspořádat memoriál Jasona Gaviatiho. Jednalo se o turnaj v Malé Kopané, na kterém jsme si na Jasona měli vzpomenout a zároveň s touto akcí spojit nějaký ten dobrý skutek. Pojď si někdo jinýho, ty jelimane. Tak co nám řekneš? Jsem nervózní. Turnaje se účastnilo 8 týmů a kromě jejich hráčů dorazily i také počestné rodinné a přátelské doprovody. Na celou akci tak přišlo zhruba 100 lidí, kteří se bavili, pili, jedli a přihlíželi samotné hře. Svůj tým na tomto turnaji měl i náš fanklub, který po stránce herní plnil především čestnou stránku účasti, ale k tomu se dostaneme za chvíli. Jak už bylo řečeno, mohli návštěvníci využít občerstvení, které se našemu fanklubu povedlo zajistit právě především díky lidem ze Staropramenu. Kromě samotné stánkové konstrukce bylo k dispozici i točené i láhvové pivo, grilované klobásky, vařené párky, brambůrky, sušenky, točená malinovka, no bylo toho opravdu velká spousta. Na turnaj dohlížel i zdravotnický spolek JKP, který nejenže poskytoval první pomoc zraněným hráčům, ale zároveň si přichystal několik ukázek obecné pomoci. Jako takový měl jednoduchá pravidla. Na každé straně hrálo 5 hráčů a brankář. Každý tým mohl mít k dispozici maximální počet 10 hráčů. 8 týmů se rozdělilo do 2 čtyřčlenných skupin a hrálo 15 minut dlouhé zápasy. O postup do vyřazovací části. K vidění byly souboje méně i více ostřejší. Přesto věříme tomu, že si každý hráč svou hru náležitě užil. Turnaj nakonec vyhrál tým Avengers, následován týmy Grand Team Ludeko a FC Starouš. Čtvrté místo obsadila Havana CF, 5. skončili Pěstební Dělnice, 6. místo zaujal ryze dívčí tým Porke Putés, 7. skončili Non Plus Ultra, no a tým fanklubu celou tabulku uzavíral. Na
náš fanklub nezahálel ani s propagací Lindsay na tomto turnaji a měl připraven i svůj malý stánek s Lindsaynou hudbou a upomínkovými předměty. Trička nebo plakáty si tak odnášeli třeba i ti lidé, kteří do té doby fanoušky Lindsay nebyli. Prodávaly se také lístky do losovací soutěže, která na našem turnaji také sehrála velkou roli. Ahoj Petře, tak můžeš nám říct, co se to tady dneska děje za akci? Tak jsme tady na Staropramenu memoriálu Jasona Gaviatyho, jsme v Praze na Letný. Vzpomínáme tady jednak na Gaviho, pokud aspoň trošku můžeme. A druhá, který i díky Staropramenu, který nám pomohl z toho turnaje udělat trošku jako větší akci, tak tady vybíráme i finance na nemocnou Teresku, která trpí cystickou fibrózou. Takže tohle se tady dneska děje. A jaký jsou tvoje pocity zatím z dneška? Jsem unavený, vstával jsem v 5 ráno, mám toho plný kecky, ale čeká nás ten první zápas, tak uvidím, jaký pak budu mít pocity, ale zatím je to takový, jako zatím je to příjemný. Tak já ti děkuju a popřeju hodně štěstí. Díky moc. Že jsme turnaj spojili s dobrým skutkem. Rozhodli jsme se pomoci Teresce. Tato mladá slečna trpí cystickou fibrózou, laicky řečeno nemocí, která postihuje především dýchací ústrojí a která je bez náležité lékařské péče bohužel nemocí zhoubnou. No a protože je její maminka zaměstnána u pivovaru Staropramen, tak byla vlna solidarity, především ze strany zaměstnanců této firmy na místě. Lidé ze Staropramenu kromě stánků zajistili i ono pití. Připravili i ceny do soutěžní losovačky. Navíc díky zaměstnancům Staropramenu byl pro dražbu k dispozici také podepsaný dres českého fotbalového reprezentanta Josefa Šurala. No a spousta financí přitekla do sbírky právě díky pivařům. K tomu se přidal i náš fanklub s prodejem losovacích lístků a prodejem vlastního merče. Přidali se i další společnosti a další lidé, kteří přispěli na pomoc. Tak, vyvolávací cena začíná na 500 korunách. 500 korun vyvolávací cena. Takže mám tady 500. Řečeno, veškeré finance, které byly k dispozici, šly do sbírky na Teresku. Do sbírky se vložil veškerý výdělek na občerstvovacím stánku. Přidal se veškerý výdělek při prodeji losovacích lístků. Na sbírku byl vložen výtěžek z dražby dresu. Přidali se příspěvky členů fanklubu, zaměstnanců Staropramenu i náhodných kolem jdoucích na turnaj. 17 18 Poprvé 2 2000 Lidi to nechali Poprvé Někdo přebije 2000 2100 2500 No a všechny tyto příspěvky vynesly celkovou částku přesahující 50 000 korun. Tereska tak může díky těmto financím získat speciální léky. Může se vydat na ozdravný pobyt, prostě může udělat všechno proto, aby byl její život zase o něco lepší. 2700 A to má celou kasičku. 2700 poprvé. 2700 podruhé. Chtěl jsi na splátky. A máš tomu Peťu. 2800.
Počkej, že já to chci donést do školy, tak to prodejte. Tak 2800 poprvé. Tak prosím vás, platba je obratem, jo? Chce je někdo 3? Takže 3 poprvé. 3 po druhé. A 3000 po třetí. A teď přicházíme s tím, co je asi to nejdůležitější. Děkujeme! To nejdůležitější, proč jsme. Celý tenhle turnaj se i díky velké snaze lidí ze Staropramenu, díky Lucce. Všechno do něj. Tak, velký kus práce udělali tady Nikča, která nám poscháněla spoustu toho, co jste dneska vyhráli. Velkou práci udělali tady Alan, protože to jsem zvědavej. Doslova do písmene zkasíroval půlku firmy, takže díky němu. A těch lidí, kteří si zaslouží poděkovat, je velká hromada. Díky moc holkám, Romče a Terce za obsluhu na stánku, děkujeme. Těch lidí, kteří si zaslouží poděkování, je velká spousta. My určitě budeme stříhat video tady z toho turnaje. Jenom Martinu, dělá ti vejplat. Já nevím, jestli tě slyšela. Ano, i paní Brindová se zasloužila, že pořád přispění navíc do výplaty. My oba děkujeme. Tak, jak jsem říkal, budeme dělat video, bude tam určitě vyjmenováno, budou vyjmenováni všichni, kdo si zaslouží to poděkování, uvidíte se tam všichni, jak jste hráli, jak jste tady vypadali, jak jste se smáli. Tak. Odpovaž se! Ale mě míru ne. Ano. Všechno bude. A kdo jste rozkotvíčkovat obliky 500? A protože ti, o které jde nejvíc, jsou tady s námi, tak jsme moc rádi, že jim zatím takhle symbolicky můžeme předat ček. Finance dostanou samozřejmě obratem hnedka na účet. A můžu říct, že díky prodeji tombolanek, díky dražbě, díky prodeji na stánku, díky startovnému, zapomněl jsem na něco, díky výběru u nás na kanceláři. A další oddělení. Dobře, ještě jednou zmíníme mi dražbu. Ano, dražbu a jasně, dražba byla 2krát. A tímto bychom vás chtěli pozvat ke stánku, ještě tam jsou nějaký zbytky, kdybyste je vykoupili, aby jsme zvýšili částku. A takže částka teda, jestli můžu, děkuju, je to teda blbě napsaný, ale jedná se minimálně teda, pokud dopijete stánek, o 47 220 korun. Můžeme udělat foto, prosím. Tento šek, co je, tak to je teleselský 32 a 63.
které si si povolávala, takže to jsou čeky pro tebe. A tady zbytek, co jsi vybral, se týče toho. Takže jestli můžeme, nebo my dvě nějakou společnou fotku a pak dáme společnou. Jako fanklub jsme velice rádi, že se akce povedla a že jsme mohli jménem Lindsay zase udělat něco, co jí dostalo do povědomí dalších lidí. Zcela rozhodně můžeme říci, že z memoriálu Jasona Gaviatyho chceme udělat tradici, která nadále ponese nejen jeho ducha, ale i jeho jméno, na které se prostě nezapomene. Ještě jednou bychom rádi poděkovali všem, kteří se na celé akci podíleli, a Teresce i její celé rodině, která na turnaj nakonec také dorazila. Přejeme mnoho pevného zdraví a držíme palce v další cestě životem.